zdravíme z Varny. Na Varnu jsme se těšili. Nicméně, co nás zarazilo, jednak s autem se tady skoro vůbec nedá zaparkovat a i na placeném parkovišti jsme si museli vyčekat frontu, aby jsme tady vůbec mohli být. Nefungovala nám tady navigace, což se může asi stát každému, protože máme googlácko. A je to město plný kontrastů. Obrovský bulváry, velkorysí. A hnedka za těma bulvárama odpadky, prostě špinavý, zanedbaný domy. Jako je to takový zvláštní. A přímořské kolonády jsou krásné restaurace, ale jinak je to takový zvláštní město, že vyjdete prostě z toho centra strašně rozbitý silnice, takže dojmy jsou takový jako půl na půl. No. Tak se mějte, čau.